Ahoj, já vás zdravím. Jsem Peťa a tohleto video bude jako pomocný návod k návodu, který jsem sepsala pro svoji, nebo na svetr pro svoji Fenku boxera. Jako první jsem začínala vlastně nahazováním, dvojím nahazováním ok, jako při pletení ponožky od špičky, protože jsem chtěla, aby okraj vlastně pružního patentu kolem krku byl pevnější, vypadal hezčejc a byl silnější. Takže jako první si udělám očko, který potom v průběhu budu rozplétat. Nebo rozplétat, který uvolním a vlastně se ztratí. A začínám, patent se bude dělat jehlicema číslo 2,5, ale na to nahození dvojitý je lepší zvolit větší jehlice z toho důvodu, že se to potom líp plete. Splétá se potom vlastně v tu jednu řadu. Takže navlíknu si to na jehlici. Já se omlouvám za ten ruch, mi tady běhají pejsci. A pojedu. Ještě, co je důležitý, tak budu nahazovat jenom poloviční počet ok, než kolik bych chtěla mít ok v tom kruhu kolem toho krku. Protože potom vlastně z těch dvou uděláme tu jednu dlouhou řadu. To znamená, já teď budu dělat jenom ukázku, takže nebudu nahazovat všechna ta oka, ale jinak na ten svetr jsem nahazovala 53 ok na každou tu jehlici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 'Zkrátka nahodíme ten požadovaný počet ok. Tak. Já jich tady mám teď momentálně na každé jehlici 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 na každé jehlici. Teď tady ten samfůrek si dám takhle dolů, vytáhnu si spodní jehlici a upletu si první řadu hladce. Tak 16. To je tedy první. Teď si zastrčím zase tu vrchní jehlici. Spodní vytáhnu. Tenhle ten samfůrek si tadyhle schovám někam. Namotám. Tady je to nahozený oko, první. To slečeme. A povolíme, to tam nepotřebujeme. To by nám tam nedělalo hezký okraj. A zase pletu těch 16 ok.
A mám vlastně první řadu na každé jehlici. Tak. Teď tímto způsobem upleteme ještě 2 řady na každé jehlici. Takže zase spodní vytáhnu a pletu 16 ok. Opět horní zastrčím. Spodní vytáhnu a pletu 16 ok. Máme 2 řady na každé jehlici. A pleteme 3. řadu. To je na jednu. Tak na druhý. To je špatný canfourek. Tak. Teď mám 16 ok na každé jehlici. Teď si je takhle ohnu k sobě, tím mi vytvoří ten vlastně okraj, který já chci, který se mi líbí. A budu si přebírat z těch 2 jehlic na jednu. A už si vezmu tu, kterou potom budu vlastně ten pružný patent plést. Vidím, že mi začíná tady, nebo první se jeví tohle zadní oko. A z té zadní jehlice vždycky budeme ty oka plést obrace a z té přední, která je když u nás, budeme plést oka hladce. Takže si je takhle dáme na kraj. Pleteme si. Tu utíká. To první oko je vždycky největší problém. Tak. První oko upleteme obrace a sejmeme ho. Tady upleteme první oko hladce a sejmeme. Zadní obrace, přední hladce.
zadní obrace, přední hladce, zadní obrace, přední hladce. A takto postupně přepleteme všechna oka z 2 jehlic na 1. Pozor, abyste si oka nevyvlíkli takhle ke konci. Už to tak jako hrozí, protože to hezky klouže, ty očka z těch jehlic. Obrace, hladce. No, teď mi to tady málem uteklo. Poslední 4 očka a už to přichází. Tak. Tady hladce. Poslední oko. Obrace. A hladce. Tak. Máme ten počáteční camfourek. Tak. A teď nám vlastně vzniknul ten okraj pevný, dvojitý. A teď už vlastně jenom v té další řadě pleteme tak, jak se nám oka jeví. Samozřejmě dáme si oka do kruhu a pleteme. Takže pokud bychom měli v kruhu, tak začínáme obrace. Hladce. Obrace. Hladce. Na začátku ty jehlice číslo 3,5 je asi lepší zvolit i z toho důvodu, aby vlastně ten okraj nebyl úplně stažený, aby odpovídal potom té pružnosti toho pružního patentu. Tak pokračujete do požadované výšky.